co teď? No neprojdeme. No tak, neprojíte kusu a silou. No pak to rozhodne. Bude chtít těžký kalibr. No. Tak, pitlíku, pitlíku, mužky ven. A je to. Dobrá práce už, jo? Díky vám, no. To snad ne, co je zase tohle? V pohodě to přeřízneme, vytáhněme motorovku. Pitlíku, pitlíku, motorovku ven. A cestu už máš volnou. Tak já běžím, jo, že jo? Hop. A jdem. Ojejej, bombardování! Vytáhni, deštník! Pitlíku, pitlíku, deštník ven! No nic, můj milý. Vypadá to, že se budeme muset rozdělit. Tak pa, pa, pa. Jožo, tady není. Vlasto, tady taky není. Proč to nejde? Co tady hledáš, mládenče? Vlasto, tady někdo je! Oh, Kristova noho. No, co to tady máš? Nějakou bábu. Pozdrav pánbu, dobrý den. No. No, my jsme teďka při sluchu tady potkali takového myslivce a ten nám říkal, že máme najít nějakou schátralou budovu. Schátralou budovu? No to mě napadá jedině gymnázium, tam jsem taky chodila, tak před 100 lety zhruba. Takže tohle to teda není? No to ne, ne, to musíte na Palackého náměstí. Aha. Děkujem, naschledanou. No, naschle. Naschle. Už jdem nějakou dobu a pojet jim ani stopa. Jdem vůbec správně? Hovno! Pětikoruna. Hele. Hele, něco si tady přehlédl. To je ukázkový Yetiho exkrement. Podívej se na to. Je ještě teplé, jdeme správně. Tudy. Tady
voda. To musel vypít jedině ty. Ale něco tady schází. Ledňáčky. To je on!